Ahoj, já vás vítám u nového videa. Dneska vás vezmu za oponu finále první ligy ve florbale, kde se hraje v Ústí z POV Masera, jak to vypadá v zákulisí, jak to vypadá na lavičce. Tým už tady je, teďka jdeme nahoru, takže jak říkám, tým už tady je, musíme se je najít a jdeme do práce. Tak, pěkný lambíčko. No jasně, ahoj, ahoj, čau, ahoj. Hoši, zdar, čau, ahoj, čau, ahoj, čau, čau, zdar, udělám z vás hvězdy, čau, jedi, zdar, jsi hotový mirit, nebo půjdeš? Jo. Ty jsi nezastav. Z práce do práce. Zdržuju, co? Dobré? Děkuju. Klasika? Jo. Jaká byla cesta? Utekla mě docela. Jo? Ta krajina pěkná celkem. Jo, Jsem se kochal. No, obídeček, dobré. Jo? To nám potkali Simonovi rodiče. Fakt? Jo. Jedou se podívat? Jdou se podívat, no. Tady. Takhle? A jdem. Jsi tam byl? Tohle máme asi na to, ne? Na lavičku. Hejmet. Ahoj. Říkal, že přijde na tape kolona. Nazdar, ahoj. Chci zatejpnout záda. Vědí, co to máš za dobrotu. Tohle? Udělám z vás hvězdy. Tak tohle dám do intra. Udělal šetřitým tapem. To zatejpuješ 20 lidí a to je 20 cm. Koupíme nový, vůbec nešetří. Suky, zdar. Dobrý den. Neumí to bránit, vole, Plichta 2-2. My se tam Manzařou pustili, že? Aby použití spadly, vole. Ahoj, jdeme na. Ahoj. Takže to koleno. Jo. Ty nějak udělali tak dvě, tři tutovky, jak oni mohli vyhrát do dost, ale Zbrojovka nehrála. Mám se to dát tak? Ten golman nedržel, no. Takhle, no, nech to volně. A pak takhle to bílé, jestli by to šlo. Tady, vole. Jo. To zvednout nebo se keče, víš? No, pak jdu. By něco tak to, když je potom, ale už takhle s tím čtvrtý zápas. Nebení! Nazdar, Maro. Ahoj. Dobrý den. Co to máš, kurva? Budeš dneska dělat, vole. Na socky, víš? No, nech to volně. Je trošku ještě, víš? No, povol to. Pojď na to stoupnout, teď jakoby do výpadu. No, nemusíš tolik. Takhle, Jo, jen. to stačí asi. Takhle? Jo. Já to merdám, no. Dík. Dobrý. Tak hošení, dneska teda poprvé s Ústíčkem a za mě potřeba vnímat, že se potkávají dva nejlepší týmy dlouhodobě v té sezóně a na základě toho očekávám, že i ty zápasy budou vypadat od toho prvního, to znamená vysoká kvalita obou straně. Oba týmy budou tírat florbal, oba týmy šikovné individuality, oba týmy takticky disciplinovaně připravení a tak dále. Jsme tady naprosto oprávněně, každý jeden z vás. Museli jsme si to sami vybojovat, sami odpracovat. Nikdo jiný to za nás neudělá, takže jsme tady právem. Naprosto vám všem věřím a
Říkám, pojďme do toho i s chutí, pojďme tak, aby jsme ničeho nelitovali. Výsledek se o sebe postaral, já to tvrdím furt, tu kvalitu máme. Jo? Dobrá rozsvička. Pojď. Pojď finál. Chceš už teďka? Dostaneš příděl na zápas. Stačí? Řekni, jaký je příděl na zápas. Členská. Tak stačí. Děkuji. Je možnost ještě tady něco vyřešit? Jo? Jo? A co, nohy? Řejvku chceš? Nastartujeme. Já pro ní skočím. Jo. Nezapomeň, Marcku. Po technické. Vaši lehni. Já a baby mama. Skvěle, děkuji. Můžem... Třeba to budu já. Měla by být dobrá návštěva. Barmík říkal. Počkej, tady je trestná, tak tady někde. Tady. uběhnout o minutku, možná dvě to, ať uvidíme, jak budeme stíhat, jo? Začneme takhle, poprosili nás, jestli jsme tam nastoupili trošku dřív, tak to pojďme zdržovat, co se týče rozcvičky, pojďme zopakovat minimálně tu nedělní, jo, pánové, viděli jste, že to v té rozcvičce bylo cítit, protože jsme chtěli vyhrát. Kor dneska si myslím po té dlouhé cestě, tak je to klasický dávám tam ty kužílky, tak to pojďme to ještě hezky vole, prostě prohejbat, ať jsme tam žádně a připravení se do nimi. Ještě za mě jedna věc, hrozně důležitý si to už od té rozcvičky užít, vole. Jít do toho absolutně bez stresu, protože to je něco, co nám svázalo ten zápas nebo za direkce. Pojďme! Chceš vykačku? Kdyby jsi to rozmyslela, tak řekni. Aspoň ta obroučka.
Jo. Jo, sorry. Tohle můžeš? Budeš to mít černobílý. Můžeš? Kurva. Já jsem si sundal si ten tape a mám úplně už celou nohu. Jdeš? To jenom stehna, jo? Jasný. Nemocné, mi to strašně bolí. Ty věřím. Máš nějaký i báč nebo něco? Počkej, co koleno? Co? Co koleno? Bolí. Byl jsem za fyzioterapeutkou, tak mi to tam nějak projížděla, že to mám trochu jako nateklý, tak mi to tady zvedla tu češku. Okay. A tady mi dala lymfotape a... Jo. A chceš to zpevnit? Tím bílým pevným? Možná asi Jo? že by to nejvíc bolí ten spodek. No. Tak to dáme v šatně, nebo jak tady skončíte, tak jenom na sílce. Prochy, v šatně, jo? To dáme. Si můžu jenom něco, chci jenom říct, z mýho pohledu, jsme tu jenom dva, který tady vole prohráli to finále, bylo to kurva hnusný vole sedět, jak oni slaví, aby jsme seděli na té jedné straně. Co jsme tady vyhráli, tak jsme byli 4 a to je pořád málo, vole. A já, protože mě ten fotbal hrozně baví, vole, tak tady urvu parkety, vole, dám 3 góly, vole, dám 3 asistence. A vyhrajem tady, vole, pojď! Tak pojď, jedem. Pojď, proč jedem. Pojď, jedem. Žijem. Pojď, Suky. Pojď, Mišo, pojď. Jedem, najít. Pojď, jedem. Pojď, jedem, žijem. Pojď, Mary, jedem. Pojď, Voďo. Pojď. Jedem, mladší, pojď. Jedem. Mám udělat svoji věc, Beďo. Svoji věc? Jakože... Nabídá 4 góly, jo. No, tak pojď. Voďo, Bylo by to luxusní. 4, jo, říkáš? Jo. 3? 3? Ale beru klidně i 4 body.
Skáčelej! Dobře, Míšo, jde ti, prava! Jde tě, zprava. Míry. No, pane bože, ježiš. Cipe, dobrý? Dobře, tady nic neuhraje. To je ono, pokračuj, ještě, neví kam. Jo, dobrý souboj. Neví, slabý je v těch soubojích, slabý. Trestej. Dobře, Míro! Ještě pokračuj, Prochy! To je ono! Dobře, tady ne. Před bránou. Tak pomalu ten čas utíká, nezdá se ti? Co? Jak by řekl Kalin, tak běží rychle, když se člověk baví.
tak se asi nebavíme. Záda, záda! Zprava! Sám! Dobře, proší! Pojď, Jerry, taj! Sám, v klidu. Tady je. Miri, jsi dobrý? Jo. Jseš Kalen? Dobrý, Miri? Mirina? Bojuj. Dobře, tady ne. Jo! Dohraj to. Dobře, Miro! Bylo, kde není, neříkej, že to nemohli rozehrát. Co? Teďka, hnedka, když by to rozehráli. Byli u toho a šli střídat. A jo, a jak oni asi potkali to, prostřídat jako skrz, což tam byli dlouho. Tak tam přišel nedovodník, jo? No nebyl na té straně, byli 3 od nás. Lepší prostřídat, než udělat nějakou chybu. Jo. Vypadalo na záda, víš? Super.
Pojďte se kyně domluvit, že si to budete přebírat, ale pojď prostě furt si v tom výběhu, jak se dostane na druhou půlku, přebíráš to druhý křídlo a ty už si musíš hledat toho svého borce na té druhé straně, jo? Postav! Pěkné míry! Jak jsem dal tu rukavici, jak mě strašně smrdí ruka teď z toho. To bude nějakého prasete. Dva! Trestej. Sám. Zada, prava! Super. Jdem dál. Pěkná. Dva. No, to je škoda. No, trestej. Návrat. Tady je sám. Pojď, jedem. Tady je dobrý. Jedem ještě, pojď, jedem, pojď. Ještě vydrž, jedem. No. Yes! Nice. Faulovali vlastně jasné brankové příležitosti, to si myslím já. Ale pravidlům nerozumím. Pěkný míry. Jo. Máš ještě jednou? Jsem zavázal, myslím, že to bude. Jsem zamrdal Sakinovi. Jo, kurva. Ty vole, to co nemyslel? Zprava ti jde, záda pomalý. Dobrý návrat, vaši. Postav! A je čas se vybrat do domácí timeout. Takže tady je leva. To znamená, že tyhle nahrávky nebude nebezpečné. Nebude tady nebezpečné. Tady sledu.
smrdi vezmou. Trik! Yes! 2 minuty, kurva. No. Hej, vyskočil! Dobrý blok! Pojď, vydrž ještě! Hej! 7! Hej! Kolik jich tam je? A máme tady špatné střídání, Hej, to trvá. Ne, to jsou 2 minuty. Pravíme si takovouhle ježišmarja, těch je. Kurva hodně. Pro každýho, ne? Jsem normální člověk, jo? Si to všem říct do kamery, jsem úplně normální. Jsem doktor. První vítězství, dáme si nálepku, skvělá práce do piči, ale pokračujeme dál, jo? Tak pojď! Co dostane? Na piču! Kolik? Raz,